Takže před námi máme nádherný karavan z roku výroby 2003. Je to karavan od firmy Eldis v nadstandardní výbavě, hliníková kola, kaslík pro trakční baterii máme zde, tam je i přípojka na 220 V. Hlavní výhoda u anglických karavanů je ta, že trakční baterie, která je vložená tady, se dobíjí za jízdy od auta, ale také když připojíte karavan k 220 V, tak se začne dobíjet také. Tady vidíme kaslík jako úložný prostor. Zde pod tímto víčkem je rozfuk teplého vzduchu do předstanu. Tady pod tímto víčkem máme přípojku pro grily a jiné plynové spotřebiče. To je velice praktická věc. Když vy grillujete před karavanem, tak nemusíte vytahovat plynové lahve z tohoto předního kaslíku. Na oji vidíme stabilizátor. Velmi pěkný design, pěkné moderní tvary. Přípojka na vodu, boiler, hliníková kola. Nejnovější model televizní antény. Tato anténa se liší od starších modelů hlavně tím, že je směrová. Ty starší modely byly všesměrové a neměly takovou výkonnost. Tady přijedete do kempu nebo zastavíte někde, nastavíte si tu anténu přímo tam, kam potřebujete a máte pěkný kvalitní signál. Velice moderní zadní panel, jednotlivá světla. Výhoda nákupu v naší firmě je ta, že máte ke každému karavanu 6měsíční záruku a například pokud byste měli autonehodu a někdo do vás narazil ze zádu, tak i tyto plastové panely dokážeme sehnat během 30 dní. To nikdo jiný tady neumí a bývá s tím i problém u kontinentálních karavanů, u hobíků, u italských značek. Jo, máme to velmi dobře zajištěné, takže se nemusíte obávat nějakého nedostatečného servisu. Dělené dveře s košíkem, roletou, ve dveřích síť proti hmyzu po celé výšce. Když vstoupíme do karavanu, vidíme velice zachovalý koberec, po levé straně prostorná kuchyně, rozkládací palanda nebo rozkládací jednolůžko. Palanda je schovaná tady, tato část, to je palanda, která se během minuty a půl rozloží, takže je to velice snadné. Nemusíte se bát toho, že byste rozkládali to spaní třeba 10 minut, opravdu je to minuta a půl a pak už jenom ustalete. Kuchyně. Vepředu dvě oddělená lůžka, nebo rozkládací dvoulůžko až trojlůžko. Když se vrátíme ke kuchyni, plynová trouba, plynový grill, odkládací prostory dole, 4plotínkový sporák, velmi pěkný z nerezové ocely, čerpadlo na vodu, dřez, kohoutek, odkapávací plocha, další pracovní plocha. Zavřeme. Přímo v kuchyňce je okénko, velmi dobrá věc. Chladnička na 12 V, 220 V i plyn. Topení je plynové i elektrické, samozřejmě s rozfukem teplého vzduchu po celém karavanu. Nad kuchyní je ventilátor na 12 V, který má dvě funkce. Buď fouká směrem dovnitř, nebo odsává vzduch směrem ven, takže to nahrazuje digestoř. Tady máme ovládací tlačítka, tady to tlačítko je odtopení, tady to tlačítko otočné zapíná plynový boiler, kdy vlastně vy otočíte stříbrný kroužek na plamínek, boiler se sám zapálí a vy už jen nastavíte teplotu vody, kterou chcete udržovat. Je to velmi snadné, bezproblémové a rychlé. Ukazatel stavu baterie plus hlavní ovládací tlačítka. V tomto karavanu je opravdu hodně zásuvek. Když jsem to procházel, napočítal jsem asi 7 zásuvek.
Na všechny zásuvky anglické máme adaptéry, záleží jen na vás. Je možnost tyto zásuvky předělat, ale nejsnadnější cesta je nacvaknout adaptér, který to designově nějak nenarušuje a je plnohodnotný. V přední části, jak jsem již řekl, 2 samostatná lůžka nebo rozkládací dvoulůžko, kdy zase stejně jako u ostatních karavanů vytáhnete rošt, ještě samozřejmě o kousíček dál, tam je zarážka, přehodíte madrace na ruby, roztáhnete snadné dvoulůžko. Když chcete udělat trojlůžko, tenhle stoleček dáte úplně pryč a rozložíte velké letiště 190 cm na 2 metry. Tady jsem již rozložil takovou desku praktickou. Tak, to je sklápecí taková polička. Velice kvalitní čalounění. Je to všechno pružinové čalounění, kvalitní materiály. Všude je to obložené, očalouněné. To samé. Tady je bar, který je očalouněný. Tohle karavan je opravdu nadstandardní výbavě. Zabudované rádio, reproduktory Sony, světýlka, bodová osvětlení. Pod sedačkami jsou samozřejmě úložné prostory. Co se týče stolečku, zase stejně jako u ostatních anglických karavanů, tento stoleček slouží jako rozkládací stoleček pro 2 osoby. Takto to vše. Stoleček pro další 2 osoby máte zde. Velký stolek pro 4 osoby je zasunutý v této skříni. Tento karavan je vhodný pro pár s 2 dětmi nebo s 1 dítětem. 2 děti se vyspí tady, nebo pro pár bez dětí, kdy vlastně vy můžete tyto lůžka nechat rozložená a tady už jen obědváte, dáváte si kafe, čtete. Takže topení na plyn na elektriku, rozfuk teplého vzduchu, boiler na plyn na elektriku, plynová trouba, vestavěné rádio. Tady vidím čidlo alarmu, ale nejsem si úplně teďka jistý, zda tento karavan ten alarm tady skutečně má. Tady je rádio. Ohledně toho alarmu to samozřejmě uvidíte v popisku detailně popsané. Tady je zesilovač pro anténu plus štelování antény, štelování náklonu té antény. Ta anténa zároveň slouží jako anténa pro to 12V rádio. Zásuvek je tady opravdu nespočet. Podíváme se do koupelny. Koupelna samostatná, toaleta otočná, Bedford se zásobníkem zvenku karavanu, rozfuk teplého vzduchu i do koupelny, zrcadlo, kohoutek, umyvadýlko, úložné prostory, další úložné prostory s ramínkem v této skřínce, šuplíčky, sprchový box. Je tady kulatý, to je velice oblíbené v karavanech, když se tady zavřeme. Je tady velká spousta místa. Při výběru karavanu je důležité se rozmyslet, zda chcete mít více spaní nebo více zázemí v sociálce. Jo? Protože vy jste omezený místem, které máte vyčleněné v tom karavanu, a pokud máte někde pevné lůžko, zabere vám to hodně místa. Tady to rozložení je opravdu vhodné pro 2 dospělé, pro 2 děti nebo pro samostatný pár. Nadstandardně vybavený karavan ve výborném stavu za zajímavou cenu.